Den. Můžu vám nabídnout na ochutnání ovocné přesní dávky. Jahodová a... Pojďte, chlapi! Ty vole! Co to je? Co to je? Co to je? Sladký? Sladký to je oboje. Jo, tak já mu takhle jde. Dobrý. Dobrý? Dobrý? Fajn. No, no, no. It's homemade. I just if it's good or not. Where is it? In shop here? No, I have just looking to my. So, okay or not? Yeah. Thank you. Thank you. Bye. Dobré ráno, můžu vám nabídnout ovocné.